Nechválně proslula tajná policie nacistického Německa je dávno pryč, ale jak to je s organizací, kterou nazval renomovaný čínský advokát čínským gestapem, jehož jediným posláním je pronásledovat nevinné civilisty považované za nepřátelé státu? Agentura, o které je řeč, se jmenuje Úřad 610, který byl založen v roce 1999. Renomovaný čínský advokát Cao Zhisheng ve své knize Za Čínu spravedlivější popisuje organizaci, která v Číně pronásleduje nevinné civilisty. Některé z nich sám obhajoval před soudem. Instituce, na kterou tento mezinárodně oceňovaný advokát narazil, se jmenuje Úřad 610. Po zkušenostech, které advokát během své praxe v Číně získal, nazval tento úřad čínským gestapem. Kdo stál za vytvořením této mimosoudní agentury a za jakým účelem byla zřízena? Na to se dnes detailněji podíváme. Činnost úřadu 610 podrobně sledují nevládní organizace již řadu let a nyní se opět dostává pod drobnohled, protože jeho zakladatel zemřel. Úřad založil bývalý vůdce komunistické strany Tiang Zemin. Ve věku 96 let skonal v důsledku leukémie a selhání mnoha orgánů. Jeho smrt byla ohlášena 30. listopadu 2022. Počátky úřadu, který založil, mají kořeny v jeho nevraživosti, kterou choval vůči duchovnímu hnutí Falun Gong. To se v Číně začalo rozvíjet během jeho vlády v letech 1992 až 1999. Metoda Falun Gong, kterou představil pan Li Hongzhe ve městě Changchun v severozápadní Číně, obsahuje 5 meditativních cvičení, nauky o morálních cnostech a zušlechťování charakteru. Takovéto praxe mají v Číně tisíciletou tradici ve školách taoismu a buddhismu a jsou nedílnou součástí tradiční čínské kultury. Je třeba dodat, že jsou součástí tradiční kultury, která byla v čínské společnosti udržována před nástupem komunismu. Komunistická strana během své vlády tradiční kulturu záměrně mítila a vyhlazovala v řadě politických kampaní a nahrazovala ji vlastní ideologií. Lidé okolo Tiang Zemina jej popisovali jako člověka závistivého a ctižádostivého, proto někteří pozorovatelé uvádějí, že v době, kdy stál na vrcholu komunistické strany, sledoval masový vzestup popularity Falun Gongu a jeho zakladatele se značným znepokojením. Od roku 1992 se Falun Gongu začalo po celé Číně věnovat na 100 milionů lidí. Někteří zahraniční pozorovatelé situaci označovali jako návrat tradiční kultury do čínské společnosti. Ve stejné době měla komunistická strana pouze 60 milionů členů a komunistická ideologie už nebyla výrazně oblíbena ani mezi členy strany. Tiang Zemin a lidé v jeho mocenské frakci začali od roku 1994 postupně prosazovat stále přísnější restrikce proti Falun Gongu. Došlo i na zákaz vydávání literatury a pokutování za účast na veřejných cvičeních. Tehdy Falun Gong cvičili skupiny stovek nebo tisíců lidí v parcích nebo na náměstích velkých čínských měst. Tiang Zemin v tom viděl hrozbu pro přežití komunistické strany, která nemohla tolerovat existenci společenské struktury, která je mimo její kontrolu, napsal francouzský vojenský think tank ve zprávě zveřejněné v loňském roce. Tehdejšího vůdce tento vývoj silně znepokojoval a znepokojoval ho také fakt, že se Falun Gongu věnuje 30% členů komunistické strany a že ve stálém výboru politběra nejvyšším orgánu komunistické strany nemá oporu pro vydání zákazu Falun Gongu. To byly důvody, které ho vedly k tomu, aby 10. června 1999 ustanovil úřad 610, do jehož čela postavil svého člověka Luo Kana, jednoho z členů politběra. O něco více než měsíc poté zahájil Tiang Zemin oficiální kampaň na potlačení Falun Gongu a vyhlásil, že ji rozdrtí do 3 měsíců. Začalo masové zatýkání, pokutování, zincenované soudní procesy a internování příznivců Falun Gongu do pracovních táborů. Úřad 610 byl obviněn ze spáchání celé řady zločinů proti příznivcům Falun Gongu, včetně únosů, nezákonného zadržování, mučení a státem schvalovaných nucených odběrů orgánů vězněným příznivcům Falun Gongu. Sarah Kuková, ředitelka výzkumu pro Čínu, Hong Kong a Tchaj-wan z neziskové organizace Freedom House, v roce 2011 odhadla, že podle extrapolace údajů na základě čísel na úrovni okresů na internetových stránkách místních úřadů pracuje pro úřad 610 nejméně 15 000 úředníků. Čínský režim poskytl úřadu významné finanční prostředky. V roce 2017 odhalila organizace Freedom House roční rozpočet všech poboček úřadu 610 v Číně na přibližně 879 milionů juanů, což je asi 135 milionů dolarů. Zprávy nevládních organizací, které dlouhodobě monitorují vývoj represí v Číně, uvádějí, že od roku 1999 bylo zadrženo několik milionů příznivců Falun Gongu a existuje nejméně 100 000 dokumentovaných případů
případů mučení a více než 4700 ověřených obětí na životech. Skutečný počet obětí je však podle nich několikanásobně vyšší, ale kvůli obtížnému přístupu není možné je spolehlivě zdokumentovat a doložit. Více podrobností o činnosti úřadu 610 naleznete na linku pod videem.